Pohádka o tričku Ičku. Bylo jednou jedno tričko. Na první pohled obyčejné, ale mělo zajímavé jméno. Ičko. Když poprvé Ičko přišlo do školy, hezky se představilo. Dobrý den, děti. Já jsem Tričko a jmenuji se Ičko. Děti se na něj zvědavě podívali a nadšeně vykřikli. Ty máš krásné jméno. My bychom se taky chtěli tak hezky jmenovat. A tak začali přemýšlet, jaké jméno by si dali místo toho, které už měli. Přemýšleli a přemýšleli, ale na nic nemohli přijít. Nakonec se obrátili na Ička. Ičko, jak je možné, že jsme na žádné lepší jméno nepřišli? Ičko se zamyslelo a pak odpovědělo. Možná proto, že jméno, které teď máte, je to nejlepší, jaké můžete mít. Proto vás žádné jiné lepší nenapadlo. Děti se zarazily. Aha, zvolali zborově. Na tom něco bude. Ve třídě se rozhostilo ticho. Bylo tak hluboké, že byl slyšet drobek, který spadl chlapečkovi Lojzíkovi od pusy na zem. Tak to já jsem vlastně ráda, ozvala se po chvíli holčička jménem Eliška. Lojzík na ní zvědavě pohlédl. A proč jsi ráda? Protože mi rodiče dali jméno Eliška a já jsem si teď uvědomila, že se mi líbí a mám ho ráda. A žádné jiné už bych nechtěla. Ičko si v duchu pomyslelo. Myslím, že některé děti mají o čem přemýšlet. V tom se ozvalo zvonění. Crrrrrr. Začátek první hodiny přerušil jejich úvahy. Vstoupila paní učitelka, pozdravila, usmála se na děti a řekla. Dnes bych byla moc ráda, kdyby mi někdo pověděl nějakou pohádku. Chtěl by někdo vyprávět? Třída stichla. Nikomu se nechtělo přihlásit, ani Ičku. Cítilo zvláštní pocit. Bušilo mu srdce a trochu se mu sevřel žaludek. Co to je? Ptalo se samo sebe. Znamená to, že bych nemělo nic říkat? A nebo to je naopak znamení, že bych mělo jít vyprávět pohádku? Mělo velikou chuť vyprávět, ale tréma byla silná. Nakonec však sebralo odvahu, zvedlo ruku a řeklo. Chtělo bych vyprávět pohádku, ale mám velikou trému. Paní učitelka se usmála. Výborně, Ičko, jsi odvážné. Věřím, že to dobře zvládneš. Ičko tedy předstoupilo před celou třídu, 3krát se zhluboka nadechlo a začalo vyprávět. Po chvilce všechny zvláštní pocity zmizely a najednou zjistilo, že ho to vyprávění baví. A co bylo ještě lepší, bavilo to i děti. Když skončilo, celá třída mu nadšeně zatleskala. Paní učitelka se na něj usmála a pochválila ho. To bylo skvělé, Ičko. Máš 1 za odvahu i krásné vyprávění. A co bylo na tom všem nejlepší? Že nikdo nepoznal, jak moc bylo Ičko na začátku nervózní. Od té doby Ičko vypráví pohádky často a moc si to užívá. A aby na své poslání nezapomnělo, nechalo si na sebe vyšít nápis Ičkovy pohádky. Od té doby, kdykoliv ho někdo potká a přečte si ten nápis, zaraduje se a poprosí ho o pohádku. A Ičko? No to moc rádo vypráví dál. Tak se z Ička stal opravdový pohádkový přeborník. A co vy, děti? Z čeho jste měli nebo máte trému? Jak to teď nově zvládnete?